Dobrý den, jmenuji se Vojtěch Burda a nacházíme se v Prostějově na ulici Melantrichova, kde jsem si pro vás připravil tento rodinný dům k prodeji. Jedná se o řadový rodinný dům, který prošel rekonstrukcí. Tato rekonstrukce končila v roce 2022. Dům má dvě podlaží a je částečně podsklepený. V přízemí se nachází chodba, toaleta, koupelna, kuchyně s jídelnou a obývací pokoj. Nemovitost je připojena na veškeré inženýrské sítě. V patře jsou dva pokoje a schody přímo na dvůr. Za domem se nachází malý dvorek. Celková plocha parcely je 116 m2. Jedná se o skvělou a klidnou lokalitu města Prostějova.